Chabi Production SRO. www.chabi.cz. Chabi Production SRO. Nabízíme pomoc a spolupráci při pořádání narozeninových oslav, firemních večírků, dětských a jiných kulturně společenských akcí. Chabi Production. To jsou jedinečné programy na klíč nejen na svatby, obecní slavnosti, diskotéky či festivaly. Široká nabídka profesionálních služeb, atraktivních hudebních produkcí, uměleckých vystoupení a atrakcí pro děti i dospělé. www.chabi.cz. Rádi vám poradíme. www.chabi.cz.